Oh shit, oh my god. Vajíčko? Oh! Čau všichni, vítám vás u videa Pet Simulator Go, který je další hrou od Big Games, je Pet Simulator X, Pet Simulator 99 a teďka nově Pet Simulator Go, kterou teďka hrajem. U Pet Simulator Go jde o tom, že rolujete pety touhle kostkou a padají vám tady pety nahoře a vaším úkolem je hatchnout co nejlepšího peta, ideálně huge peta. Peti, co nám padají, tak potom s něma tady můžeme ničit tyhle coiny a vydělávat si penízky na další upgrade různých věcí. Můj upgrade je skoro hotový, chybí mi tady ve vajíčku koupit pouze dog egg za 350 milionů a pak tady je další vajíčko za 1 bilion. Potom mi už chybí jenom hoverboardy tady a tady v tradingu mi ještě chybí tyhle cedulky, které vůbec nepotřebujeme zatím. Takže takhle vypadá můj upgrade. My tady furt se snažíme vydělat co nejvíc coinů, aby jsme se mohli posunout dále. Pokud začínáte, je nejlepší si koupit na upgradeu ideálně instant hatch, autoroll, aby vám to rolovalo samo, aby vám to rolovalo nahoře k tomu, abyste u toho mohli hrát. Je to ideálnější a je to praktičtější. Tahle hra má za sebou už jeden update, kde máme tady potion crafting. Tady můžeme craftit potiony za ještě lepší potiony, které si potom můžeme dát a můžeme mít větší lucky na další pety nebo dokonce na huge, které nám můžou padnout. Tady teďka upgradeujeme lucky potiony, pak tady jsou různé další potiony jako coin potiony, breakable potiony a tak dále. Tady si potom můžeme udělat instant luck potiony, které nám dopřejou ještě větší štěstí na pety, které rolujeme. Máme tady automat, kde si můžeme kupovat potiony, co se vyplatí. Vždycky si můžete koupit nějaké potiony z automatu tady. Poté tady nahoře v indexu máte shop, kde občas jsou dobré věci. Teďka tady nic není, ale tohle si koupím. A potřebujeme tady Rainbow Dice Potion, to taky si můžeme koupit Golden Dice Potion. A když tam bude Instant Luck Potion, tak to i hned kupte, co se vyplatí. V téhle hře máme i Merchanta a Merchant má tady Instant Luck Potion 2, který koupíme, sice stojí 6 milionů, ale to nevadí. Máme tady ovoce, které můžeme craftit na Rainbow. Já jsem to už udělal, proto mám málo, ale to nevadí. Aby vám fakt padaly jako dobré pety, OK? Tak si dáte hodně ovoce. Ovoce je strašně zdravé a i v téhle hře a musíte ho jíst, OK? Hodně vám to pomáhá tomu, aby vám padly dobré pety. Vždycky dejte Eat Max, poté vypijte nějaké tady elixíry, které vám pomůžou. Tady Golden Dice Potion. A pak dáte Rainbow Dice Potion, třeba toto, IDK. To máte takovou zajímavou kostku teďka, chápeš? Teďka si dáte Instant Luck Potion a teďka to dropnete. A teďka vám padne opět dobrý pet. 230 000, já boj, vidíte to? Je to úplně stračka, ale je to dobrý pet. Než vám padá normálně. Takhle se to tak dělá, aby vám padly dobré pety. A pak už jenom na vás, jaké máte štěstí, buď vám padne něco fakt dobrého. Já teďka poslední večery vždycky avkuju, aby mi to vydělalo co nejvíc coinů a aby mi to tady padlo co nejlepší peti. Vždycky přesnu se chodím spát a pak se vždycky ráno dívám, co mi padlo a někdy mám štěstí, někdy ne. V téhle hry jsem utratil pár robuxů. Tady do shopu, když se podíváme, jsem si koupil Double Luck několikrát za sebou, ale mi už to zmizlo. A mám tady koupené Lucky Better Luck, který mi úplně jako asi nepomáhá, nebo jako nějak to nepoznávám, že mi to nějak pomáhá, takže tak. Takže my tady rolujeme a vyděláme. Tak máme 24 milionů, šetříme 350 milionů, takže tady ničím ty coiny. A do toho čekám na čestky, protože z čestek máte úplně hodně coinů. Pravo máme také potom questy, které když plníme, tak máme za to coiny, tak nám to vždycky dává vícekrát coinů a vyděláme tím více coinů. Momentálně ve questech mám udělané všechno, krom toho, že musím rollnout peta, který má nad 150 000, takže uvidíme. Třeba v tomhle videu se nám to podaří, jinak pořád tady musíme mačkat a nějak v podstatě tady vydělávat. Co to je? Co to je? Oh shit, oh my god. Vajíčko? Co padlo? Co padlo? Co padlo? Oh! Momentálně máme v inventáři Huge Doga, který má sériové číslo 203 a je 361 exist, dámy a pánové. Stojí 29 milionů neboli 29 000 robuxů, což je extrém. V téhle hře jsou hučky hodně vzácné, takže jsem rád, že momentálně ji máme v inventáři. A tak vypadá strašně pěkně. Schválně napište do komentářů, jaký je váš nejlepší pet. A třeba půjdu do mailboxu a pošlu vám nějakého peta, abyste měli nějakého lepšího. Tak napište váš nick do komentářů. Každopádně další pety tady mám 80 milionů, 65 milionů, 40, 10 a pak tady pár milionových a pak jenom tisícových. Tohle video jsem nemohl v plánu ani vydávat, ale řekl jsem si, že s touhle hůčkou to bude zajímavé
a vydám to. Jdeme se podívat do Trading Plazy a uvidíme, co nám tady nabídnou v Trading Plaze. Momentálně jsme v Trading Plaze, takže uvidíme, co tady je. Máme milion gemů, já vydělávám gemy tak, že já vždycky hatchuju nějaké pety a pak je prodávám a skrz to se vydělávají gemy, takže to můžete použít taky, je to skvělá taktika. 2,5 tisíc, to je docela dobrý, kámo. 55 tisíc, to ne. Je tady třeba někdo, kdo by chtěl třeba trade, a třeba tradenout huge doga. Tady spíš lidi avkujou podle mě, takže tady teďka momentálně lidi mi asi neto. A schválně, co mi cápek nabídne, jestli vůbec něco. Hi. 7 milionů? To je málo. To je málo, kámo. To stojí o hodně víc. Ok, cápek má 8,9 milionového peta. To je asi jeho nejsilnější, tím pádem asi nemá co dodat. Jdeme každopádně zpátky do normálního světa. Tohodle videa by to mohlo být všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr. A pokud byste chtěli nějaké rady, jak hrát Pet Simulator Go, napište do komentářů a já třeba natočím další díl. Zatím se mějte hezky a čau.